Ahoj přátelé, zdraví vás opět Jirka Loudhan z Autoživě.cz a dneska si tady představíme něco extra. Máme tady SUVčko od Maserati s názvem Grecale Modena. Pokud byste měli trošku chaos v modelech od Maserati, pak vězte, že Grecale je o kousek menší bráška Levante, je kratší o nějakých 14 cm. Má samozřejmě trošku jiný exteriér, který je diametrálně odlišný především na předku. A jinak Grecale, konkrétně tento model, nabízí Maserati hned ve 3 výbavových provedeních. První je GT, pak Modena a ve finále nejsilnější Trofeo. Zatímco GT a Modena disponují 4válcovým 2litrovým motorem, GT má výkon 300 koní, Modena, kterou tady máme, má 330 koní a Trofeo je osazené 6válcem a disponuje výkonem 530 koní. My si ale prohlédneme naši Modenu, dobře si ji projedeme a zkusíme na ní vychytat nějaké mouchy, kterých tohle auto asi moc mít nebude. Takže jdeme na to. No, pojďme se na toho krasavce, na toho italského fešáka podívat pořádně zblízka. Musím říct, že ten model vypadá opravdu skvostně. Byť se mi u Levante trošku víc líbí ta její nižší úzká světla, a tahle mi evokují spíš takovou návaznost na Porsche. Přesto ten předek vypadá naprosto famózně. Pochopitelně největší parádu tady dělá ten obrovský grill, který klasicky připomíná nějakou tlamu manty obřího Rejnoka. A vypadá to opravdu monumentálně a nepřehlédnutelně. Každý ví, že se jedná o Maserati. Znáček, pod ním ještě jeden velký neptunovský bodák vidle. Vypadá to výborně. A světlomety, samozřejmě full technologie, jsou adaptivní, svítí naprosto fenomenálně a mají krásné zpracování. Samozřejmě tam najdeme zase nápis Maserati a opět znáček neptunových vidlí, nádherné profilování haubny, to se mi hodně líbí. Ty průduchy v nárazníku samozřejmě, že jsou funkční. Tady nenajdeme žádný fake. U znáčku si všimneme ještě kamery. Zepředu to auto vypadá opravdu výborně. Když se podíváme na bok auta, můžeme hned začít koly. Máme tady 21 na předku, 255/40. Vzadu máme ne 40, ale 35. Jsou to krásné balony, tomu autu sluší, včetně těch úžasných disků, které mají duální barevnost. A co je ještě super, jak tam úžasně svítí ten žlutý brzdič, to je úplná paráda. Tak, pak tady si všimneme dalších 3 průduchů na blatníku. Taky hezký prvek, který dává tomu vozu ještě větší dynamičnost a sportovnost. Ta karosérie vypadá krásně aerodynamicky, to se mi opravdu líbí. Moc pěkná zrcátka, krásné moderní tvarování, k autu se hodí výborně. Máme tady černé rámečky oken, další moc pěkná věc, a s nimi moc hezky koresponduje ještě ten zadní znak Maserati v té černé barvě. Stříbrné prvky, máme jich tady minimum, ale ten bok docela pěkně rozsvěcí. Samozřejmě jsou to teda kliky a vršky tady těch průduchů na blatníku, vypadá to moc pěkně. Na těch bocích nevidíme žádnou tvarovou hitparádu, to auto vypadá tak řekněme decentně a opravdu mu to sluší. Kliky, otevírání, šahám dovnitř, anebo zamykám dotknutí se těch 3 bodů. Super. Tak, půjdeme směrem k zadku vozu. Zajímavá věc, tady si všimneme rozšíření toho lemu, toho blatníku. Vypadá to pěkně a předpokládám, že to bude mít nějaký efekt ve smyslu odlétávajícího bordelu od kol. Zadek vozu opravdu krásný, líbí se mi moc. Je široký, vypadá tak nasvaleně,
nízký a světlomety propojené tou lištou, která jakoby opticky sahá do těch zadních světlometů, to je další moc pěkný prvek, ale nejvíc ze všeho se mi líbí ten nárazník, a včetně toho zadního difuzoru a 4 koncovek, respektive 2 koncovek, 2 párů koncovek výfuků. Vypadá to skvěle a moc se mi líbí, jak ty výfuky v podstatě dodržují tu oblou linii té spodní části toho nárazníku. To vypadá naprosto skvěle. Kravinka, která mě pobavila, důlek na výčku nádrže, který vás nenechá na pochybách, jak je to jak je to s otevíráním víčka, že je na pravé straně, super, jednoduchá kravinka. OK, dobře, mrkneme se hned do zavazadelníku. Tady bychom samozřejmě otevřeli i klíčkem, i zevnitř vozu. K dispozici tady máme 535 litrů objemu pro zavazadla. Mimochodem teď jsem testoval Škodu Kodiaq RS a ta má bez 5 litrů úplně stejně velký zavazadelník. Tak, roletka poměrně krátká, pracuje úplně krásně. Najdeme tady pár prvků, jako je například sklápění zadních sedaček pomocí táhel. Najdeme tady háčky na usazení nákupních tašek, také 12V zásuvku. Zavazadelník máme nasvícený na 2 bodech, super. Najdeme tady tenhle pružný pás, kterým si můžeme přichytit nějaké zavazadlo. Samozřejmě oka fixační a tady pod deklem, kde najdeme samozřejmě trojúhelník, tažné zařízení, respektive tažné oko, tak pořád tu mám ještě k dispozici nějaké menší odkladací plochy vedle dofukovadla, kam si můžu uložit prvky, které bych se bál, že by mi v tom kufru lítaly, cestovaly za jízdy. Tak, zavazadelník praktický, dobrý, široký, velikánský přístup, ten se mi líbí. Zavírání, klasika tlačítko, nebo rovnou můžu uzamknout celý vůz se zavřením. Pic. Nahlédneme do motoru. Šup. Otevřeme si haubnu, která nám krásně vyjede na pístech. Super. A máme tady 4válec, 2 litr, samozřejmě oturbený, s výkonem 330 koní. Nepřehlédnutelná je tady ta rozpěra, která pomáhá celkové tuhosti karoserie, která je naprosto evidentní, to auto se nekroutí v zatáčkách, vůbec nic. Tak, mimochodem, maximální kroutící moment tohoto motoru je 450 Nm a auto dosahuje zrychlení z 0 na 100 za 5,3 vteřiny. To znamená, není to jenom luxusní SUVčko, je to i velice zábavná hračka a to si ještě ukážeme za jízdy. Hop. No, my se nejprve klasicky usadíme dozadu a podíváme se, kolik je tady prostoru a co tady všechno najdeme. Začnu dveřmi, které vypadají úplně skvěle. To auto je založené na prémiových materiálech, kůže, krásné žluté prošití. Máme tady 3D karbon. I repráky vypadají naprosto skvěle. A hned si tady všimneme tlačítka pro otevírání dveří, které si potom ještě vyzkoušíme v praxi. Malý kaslík na nějaký menší nápoj, půllitrovka se tam určitě vejde. Sedačky, no ty vypadají naprosto famózně. Krásné, přesné prošívání, nádherný design, profilování, kvalitní kůže, vypadá to výborně. Všimněte si, že i tady máme na Prahu krásnou plaketu Maserati. Tak, koukám dovnitř. Hopla, sedačky úžasně pohodlné. Místa je tady úplně
přehršel. Měřím teda 183 cm, řidičovou sedačku mám nastavenou na vlastní formát a před koleny mám ještě krásných minimálně 10 cm. Nohy bez problému utopím pod sedačku, takže cestování i v zadní části vozu na dlouhé cesty je tady velká paráda, je velmi komfortní. Máme tady samozřejmě nějaký pružný kaslíček na odkládání věcí, sedačky zezadu vypadají nádherně, i zezadu mají krásnou kvalitní kůži, to je super. Středový sloupek, výduchy, můžu tady pracovat s klimatizací, dole připojení USBčko, USCčko, všechno, co potřebuju. V zásadě v té zadní části mi vůbec nic nechybí. Máme tady područku, do které si můžu usadit telefon, 2 nápoje, opět kůže. I ten plast vypadá prémiově. Má takový ten saténový povrch a to se mi líbí. Jo, v tomhle autě bych se chtěl projet na nějakou dlouhou štreku. Rakousko, Itálie, domovina tohohle vozu. Hned tady registruji samozřejmě velikánské panoramatické okno, které sem pošle spoustu světla, tím spíš, že ten interiér je dost tmavý, ale není fádní. Krásně ho opravdu rozsvěcuje to žluté prošívání a ty karbonové prvky, to sem všechno výborně pasuje. Když takhle nahlédneme do předku ze zadní části, ať si uděláme komplexní dojem, ta přední část toho interiéru je skutečně nádherná. Není nějak příliš okázalá, nic tu nevypadá lacině, ošizeně, prostě tohle je krásné prémiové auto, ve kterém chcete trávit hodně velkou spoustu času. Tak, budeme si sednout dopředu. Hupla. Tak, zase když se v rychlosti jenom zaměříme na dveře, je to velice podobná písnička jako u těch dveří zadních. Tlačítko pro otevírání dveří, zmáčknu, otevřou se mi dveře, zatlačím na ně a vystupuji ven. Zajímavá záležitost. Pokud byste se báli, že vám selže elektronika a nedostanete se z vozu, tak to se bát opravdu nemusíte, protože pak tady máme ještě manuální ovladač, manuální táhlo, kterým ty dveře manuálně prostě otevřu. Tak, tlačítka, super, rozsvěcí se v průběhu jízdy. Repráky, nádhera. Mimochodem Sonus Faber hraje úplně výborně, výborný sound systém, ve kterém si skutečně svoji oblíbenou hudbu užijete. Zase máme tady paketku Maserati, která je okamžitě vizibilní už při nastupování do auta. Sedačky, všimneme si toho, že tu máme samozřejmě elektronické ovládání, klasika ve tvaru sedačky, pracuje s tím skvěle, můžu si samozřejmě dofukovat bočnice, prodloužit si sedák, ta variabilita těch sedaček je opravdu skvělá, vypadají výborně, sportovně, ale přesto jsou zajímavě komfortní a sedí se v nich naprosto skvěle. To znamená, nejenom výborně vypadají, ale nabízejí i výborný poses. Kromě toho boční vedení, skvělé, dávám za něj palec nahoru, do tohle auta se výborně hodí. Tak, my se usadíme za volant. Hopla. Tak. No. My si samozřejmě auto nastartujeme, to už nás tady vítá na všech frontách. Startujeme tady tlačítkem na volantu. Hupla. Důležité upozornění, které musíme vždycky nějakým způsobem odkliknout. Tak. Těch krásných věcí je tady spousta. Čím začít? Volant. Perfektně sedne do ruky. Krásná příjemná kůže. Silnější věnec. Multifunkce. Vypadá to, že ten systém bude poměrně složitý, ale není, orientuje se v něm poměrně snadno a rychle, to je prima. Tlačítka mají velmi rychlou odezvu, to mám rád. Na volantu máme samozřejmě kromě startovacího tlačítka také tlačítko pro změny jízdních režimů. Můžeme si vyzkoušet, máme tady k dispozici Comfort, GT anebo Sport, kdy Sport je samozřejmě nejdynamičtější režim. Tlačítkem si můžu ještě upravovat tvrdost výpadek, tvrdost tlumičů samozřejmě, a to v každém jízdním režimu. Tak, volant,
další specifika. Máme tady krásná hliníková, dlouhá pádla, se kterými se pracuje naprosto fantasticky, připadám si jako v reálném supersportu. Maličkatá nevýhoda. Pokud nikdo nepoužíváte pádla, pak pro vás budou samozřejmě zbytečná, ale především, když chcete jenom měnit směr a tím pádem zapínat směrovky, tak trošku vždycky škrtáte rukou o to pádlo. To je něco, co mi tady trošičku vadí, ale určitě by se na to postupem času dalo zvyknout, ne, že ne. OK. Volant fakt padne bezvadně do ruky a pracuje se s ním úplně výborně a samozřejmě nádherně vypadá, včetně toho neptunovského znaku, to je prima. Tak, display v kaplici za volantem, můžu si pochopitelně měnit jeho vizualitu. Ta grafika je skvělá, strašně přehledná a vlastně se mi kompletně velmi líbí. Když už se bavíme o infotainmentu, máme tady další, v tomhle případě gigantickou záležitost v podobě dvojitého displeje. Tak, první, co tady vnímám jako naprosto zásadní, je měnič jízdních režimů. Nenajdu ho tady klasicky, jak jste zvyklí, někde v oblasti středového sloupku z té středové konzole, ale parking, zpátečka, neutrál, dopředu, anebo manuální řízení. Máme tady prostě tlačítka. To znamená, veškeré to ovládání, veškeré ovládací prvky máme nadimenzované přesně sem, displeje a mezi nimi měnič. Nebo chcete-li řadič. Na ten řadič si musíte taky zvyknout. Jo? Přiznám se, že byla to celkem legrace, když jsem nastupoval poprvé do auta, tak jsem hledal vlastně, kde si vůbec zařadím rychlost dopředu a tak dále. Neříkám, že to je nějak nesmyslně nepraktické, ale zvyknout si na to je potřeba. Mezi námi, jak kdybych si mohl vybírat, přece jenom bych měl ten řadič někde v téhleté prostě části na té konzoli. Ale OK, prostě Maserati to vyřešilo tímhletím způsobem, proč ne? Systém toho centrálního displeje je poměrně jednoduchý. I když tady máme k dispozici spoustu věcí, které si můžeme měnit a nastavovat, tak se s ním pracuje opravdu dobře a řekl bych až intuitivně, to je naprosto v pořádku. Navigace funguje skvěle, pochopitelně i asistent parkování je tady úplně skvělý, je tady 360, má nádherné zobrazení, možná jedno z nejlepších, co jsem vůbec v autech viděl. Tak, spodní část funguje primárně pro ovládání klimatizace a sedačky a tak dále. Mimochodem sedačky jsou samozřejmě vyhřívané a také ventilované, jak jinak. Ovládání klimatizace. Jo, nepracuje se s ním špatně, ale vlastně v zásadě můžu zpívat pořád tu stejnou písničku. Kdybych tady měl pár manuálních ovladačů, ta úprava teplot a toho řekněme foukání té ventilace by pro mě byla rychlejší, promptnější. Je to tak, jak to je potřeba si na to zvyknout a v zásadě obecně vzato nelze než očekávat, že vlastně výrobci aut budou více a více směřovat k tomu, co tady vidíme před sebou. To znamená nakoncentrovat ty veškeré ovládací prvky do toho řekněme displeje a pár tlačítek v jeho okolí. Hodiny. Určitě jste si jich všimli, vypadají skvěle, pochopitelně báječně se sem hodí a dají se upravovat do různých variant, kdy na nich můžeme vidět přetížení a to, jak aktivně šlapu na brzdu a tak dále, to je super. No, co se týče dál interiéru, pojďme se rychle podívat na odkladací plochy. Do dveří dostanu bez problému půllitrovku, ale vejde se tam i 1,5 litru. Mám tady samozřejmě v područce nebo pod područkou velikánský prostor, dole znáček Maserati, paráda, 12V, krásné dovírání, pěkný zvuk, područka příjemná pod ruku, úplně super. Pochopitelně držáky na nápoje a poměrně velké, takže se sem bez problému myslím, že půl litrovka taky krásně vejde, našlebe se i větší láhev, pružinkový systém, dole hliník, super. Další kaslík tady k dispozici, USB, USB-C, skvělé. Všimněte si toho 3D karbonu, ten vypadá úplně výborně.
Najedeme ho tady samozřejmě na dveřích, to už jsme si všimli. Máme ho tady i v té oblasti toho středového sloupku. To je moc pěkný, prostě mně se hrozně líbí, že všechno, co tady vypadá jako prémiový materiál, skutečně prémiový materiál je prostě. To, co na vás svítí stříbrně, je hliník, a to, co vypadá jako kůže, a když tady najdu nějaký plastík, tak určitě kvalitní materiál. Prostě to auto vypadá v tom interiéru úplně nádherně, cítíte se v tom strašně dobře, velice prémiově, a to je zásadní, protože to auto si nekupujete jenom kvůli jízdním vlastnostem a objemu zavazadelníků, ale prostě budete v něm trávit čas a tím spíš se v tom autě chcete cítit dobře. A ten interiér je opravdu výborně zvládnutý, plně skvěle. Výborně se tady pracuje s výduchy, nastavování směrem na volant, strašně jednoduché. Já vím, že jsem teďka u Kodiaka zrovna byl negativní vůči tomu, že mi trvá, než si tady nastavím foukání teplého vzduchu na volant, než si zahřeju ruce. Tady prostě je to strašně jednoduché. A to je úplná paráda. Tak, další kaslík, velký kaslík samozřejmě tady jedu proti spolujezdci. A to je z odkladacích ploch všechno. Levá područka, výborná výška, hezky měkčená, ten loket tam krásně sedí. Tady jsme si všimli, já jsem říkal, že když nastartujeme auto, tak se nám tady rozsvítí ta tlačítka, jinak jsou černá, to je docela srandovní legrační moment, nebo pasáž. No, co bychom tady v interiéru ještě vychválili? Stropnice, měkoučka, příjemná na dotek, to je úplná paráda. Všechno tady vypadá skutečně krásně, skvostně. V zadním zrcátku nemůžete přehlédnout opět to žluté prošívání neptunovské vidle Maserati. Všechno se mi tu skutečně moc líbí a v zásadě já tady nemám jedinou výtku vůči tomu interiéru, což se mi stává skutečně málo kdy. Maximálně, když se bavíme o tom řízení, tak skutečně prostě, když blikám, tak jednak ten zvuk je teda hodně funny, ale jednak prostě vždycky škrtnu o to levé pádlo. A to samozřejmě, to samé se mi stává, když pracuju se stěrači, tak opět tady škrtám ten hliník toho, ale byť krásného radícího pádla, to je fajn. OK. Dobře, takže z interiéru to máme asi všechno. My se budeme projet. Mimochodem, vůz je vybavený head-up displejem, který jsme si teďka vypli, protože nepotřebujeme ho zrovna ve výhledu, ale je čistý, přehledný, na správném místě, úplně vyhovující. OK, takže hele, takhle si otevíráme teda dveře, nastavíme si režim Sport, ochutnáme zvuk motoru, respektive výfuku. Balada. No, jdeme se konečně projet. Zařadíme si Dčko a jedeme. Zrychlení moc pěkné. Malinkatou turbodíru jsem tam vnímal. Ale ten zvuk je úplně super. A co se mi u tohle auta opravdu hodně líbí, tak je řešení podvozku. Podvozek je tady vzduchový, máme tu adaptivní tlumiče. Ten podvozek není tvrdý. Pozor, jo, pokud byste čekali, že tohle je výrazně sportovní SUV, které musí mít nutně tvrdý podvozek, tak to vůbec není. Ten podvozek je samozřejmě krásně tuhý, ale dokáže nějakou tu nerovnost bez problému vyžehlit. Nicméně odezva od toho podvozku je tady pořád a je velmi pěkná. To se mi líbí. A mimochodem, co je tady velká legrace, to auto tak trochu lže ve smyslu reálné rychlosti. Prostě máte pocit, že jedete 50 a jedete 80 a musíte být citliví, abyste si nepřivodili zbytečné pokuty. To řízení je super. Ta citlivost toho volantu mě tady opravdu hodně baví.
Zvuk vynikající. A co brzdy? Skvělé. Brzdy pracují opravdu fenomenálně. Ten vůz je z pohledu jízdních vlastností opravdu vynikající. Jak brzdná soustava, tak podvozek, řízení, volant, všechno úplně skvělé. Je to v zásadě takový kompromis mezi sportovní zábavnou jízdou a současně komfortem z pohledu toho podvozku. A to je přesně to, co mě na tomhle autě baví. U Bavoráků, jakmile si koupíme SUVčko, vždycky počítám s tím, že ten podvozek bude tvrdší. Samozřejmě v rámci sportovní jízdy to bude určitě dobře, ale pokud s tím vozem jezdíte na úplně denní bázi, pak ten tvrdý podvozek není to, co byste úplně od toho vozu potřebovali. Odhlučnění interiéru vynikající. Vyzkoušeli jsme i ve vysokých rychlostech na dálnici, to je super. Mimochodem vůz váží tuším 1895 kg a tu váhu v průběhu jízdy vůbec nepociťujete. Náklony karoserie minimální. Další plus pro tenhle vůz. Další plus pro tenhle vůz. Zrychlení z 0 na 100 5,3 vteřiny. Vynikající záležitost, rozhodně pro bezpečnou jízdu a předjíždění, ale i jízdu zábavnou. Tohle auto vás nenudí. To vás hýčká, baví vás zvukem a pochopitelně je na silnici nepřehlédnutelné. Lidi si za ním otáčí, až si mohou krky hlavy ukroutit. Samozřejmě řeší, co to je vlastně za model, protože Grecale ještě mezi lidmi úplně zažité není. Jasně, znají Quattroporte, znají Levante. Teď možná i MC20. Vynikající sporták s 6válcovým motorem. Ale u Grecale trochu přemýšlí, co to je vlastně za model a jak ho do té rodiny Maserati, nebo kam ho do té rodiny Maserati zařadit. Že opakuji, je to menší brácha Levante, o 14 centiáků kratší. Mimochodem tímhletím formátem odpovídá plus minus Porsche Cayenne. Macan je menší. Hopla, to auto krásně sedí v zatáčkách, to je úplná bomba. Jako přilepené. Velkou roli v tom samozřejmě hraje i volba kol, respektive pneumatik. Je zajímavé, že na těch 21 to auto není, ta jízda není tvrdá, ale pochopitelně tu velkou parádu tady dělá ten vzduchový adaptivní podvozek. Co se týče spotřeby, tohle auto si trochu pápne, co si budeme povídat. My jsme měli problém s tím autem jezdit, řekněme, citlivě, pomalu, s lehkou nohou. A tak jsme se bez problému dostali běžně na kombinovanou spotřebu 14 litrů. Ale je potřeba říci, že s tímhle autem se prostě dá jet i podstatně níž. Zkoušel jsem to jednou a dostal jsem se na nějakých 11. No, ty brzdy, to je fantazie. Cvakání směrovky, to mě tady hodně baví. Připadá mi funny. Auto nejde až tolik do otáček, jak bych čekal. Jezdí teda skvěle. Auto má moc pěkný grip.
té vozovce sedí jak přilepené. Líbí se mi výhled z toho interiéru. Velikánské přední okno, slušné plachty, boční zrcátka, výhled dozadu, super. V tomhle autě mám pocit, že ho mám úplně geniálně pod kontrolou. Že mám přehled o všem kolem sebe a cítím se díky tomu v tom voze opravdu velmi bezpečně. Tak hopla. Si předjedeme. A pochopitelně přibrzdíme v obci. Musím říct, že bych hrozně rád dostal do rukou variantu Trofeo s o 200 koňmi silnějším motorem. Věřím, že by to byla ještě větší zábava se tím vozem projet. Bude mít ještě výraznější zvuk. Ten podvozek je skvělý. Celkově se v tom interiéru cítím opravdu výborně. Vnímám, že sedím v něčem extra. A tady cítí to italské charisma. Auto na denní ježdění je úplně skvělé. Praktičnost zavazadlníku vynikající. Prostor v tom interiéru je úplně skvělý. Vzadu spousta místa. Vepředu vnímám takovou tu vzdušnost. Ty směrovky, to je rambajs. Ještě jednou si šlápnem na brzdu. Moc pěkné. Převodovka je tady 8stupňová. Pracuje naprosto příkladně. Čistě, jak krásně tam sází rychlosti. Žádné kopance. Takhle si představuju skvěle fungující automatickou převodovku. Pádla. Přepínám na manuál. Ta rychlost reakce na změny rychlosti je skvělá. Super. Další věc, která se mi na tom autě líbí. Manuální řízení pomocí pádel. Paráda. Tohle auto má samá pozitiva. Pochopitelně až na spotřebu. Každopádně, pokud by vás zajímala cenovka tohohle vozu, tak konkrétně náš model Modeny vejde na 2,6 milionu korun. A základní cena tohle auta je 2,2 milionu. Přijde vám to hodně nebo málo? A určitě nám sdělte svůj názor v komentářích, budeme se na něj těšit. Verze Trofeo je ještě o pěkných pár set tisíc vyšší. Naopak GT je asi o 300 000 levnější. $300 GT by mi přišlo škoda si koupit.
I těch 30 koní je tady znát. To je znát na každém autě. Ale Trofeo by byla určitě hit paráda. Tohle auto řídit je opravdu velká radost. Mimochodem nezmínil jsem ještě jeden detail. Tohle auto není čistý benzín, ale je to mild hybrid. Mild hybrid s 48V baterií, žádný plug-in, nic nedobíjíte a tak dále. Prostě nějakým způsobem auto kumuluje energii v rámci rekuperace, kterou dál je schopné prostě použít. To je fajn. Bavili jsme se o spotřebě, neřekli jsme si velikost nádrže, máme tady k dispozici 64 litrů objemu palivové nádrže. Při té spotřebě jasně budete častěji stavět na benzínkách, s tím prostě nic neuděláte. Maximální rychlost auta je 240 km v hodině. Jasně, na našich silnicích potřebujete 130, ale když si budete chtít užít plných 240, uděláte co? Prostě si zajedete na německé dálnice, abyste si trošku zablbli ve vysokých rychlostech. Spotřebu v rychlosti 200 plus už bych chtěl vidět. Jsem zvědavý, jestli ve videu bude slyšet ta velmi pěkná zvuková kulisa toho auta, která se mi vážně moc líbí. Tohle auto je obrovská paráda. Klasické okénko. Pořídil bych si tento vůz? Jo, určitě ano. Kdybych měl neomezený budget a mohl si vybírat v podstatě z jakýchkoliv SUVček, tak Maserati Grecale by byla jedna z mých prvních voleb. Protože tohle auto má prostě všechno, co od něj chci. Všechno, co chci od luxusního SUVčka. Odřízení, poprostor, design, to všechno tady je. A mezi náma ta spotřeba, kterou jsem v podstatě řekl, že není ani zdaleka nejnižší, tak není úplně žádné drama. Za cenu zrychlení a právě těch jízdních vlastností bych byl bez problému ochoten do toho auta prostě čepovat víc benzínu než u SUVček jiných značek. To brzdění tady mě opravdu baví. Hopla. V tom sportovním režimu je tady jako turbodíra, mikro, nic. To auto reaguje na sešlápnutí plynového pedálu prakticky okamžitě. To auto hezky drží stopu i na téhle nemoc rovné silnici. Další plus. To je přesně ten vůz, který by se mi líbil z toho titulu, že bude nejenom praktický, ale že mě prostě bude bavit s tím autem jezdit. A to je to, co od toho vozu chcete. Představte si, že dojíždíte na denní bázi 20, 30, 40 km někam za prací a pořád tu stejnou cestu v zásadě, ale podnikáte v autě, které vám dělá radost. Tak to je vlastně úplný sen. Přemýšlím nad nějakými negativy, kterými bych to auto aspoň trošku pohanil. Kromě toho, že tady škrtám opádla, když chci zapnout blinker. A že tady teda nemám otočné ovladače nebo ryze tlačítkové ovladače na klimatizaci, tak možná už jako jenom totální drobnost mě tady napadá. A to je, já samozřejmě vozím syna
7letého v autě, tím pádem používám dětskou bezpečnostní autosedačku a vzadu vlastně ta Isofixová oka nemám v nějakých kaslíčkách pohodlných, který se snadno dostanu, ale mám je v podstatě mezi takzvané bulíky, to znamená mezi opěradlem a sedákem těch zadních sedaček, kam musím procpat ty háky autosedačky. A musím se přiznat, že dělal jsem to asi 3krát, kdy jsem vždycky měl strach, abych tu krásnou kůži na sedačkách těmi háky nepoškodil. Ale na druhou stranu chápu, že ne každý má děti, potřebuje vozit špunty na autosedačce a tím pádem nechce tam mít tu nehezkou vizibilitu těch různých kaslíčků. Takže to jako dává smysl a není to řešené ani těmi různými zipy, třeba který jsem viděl u několika různých vozů, kdy tam se zase bojíte toho, že ten zip jako vypadá strašně drobně a jemně a že si ho v podstatě postupem času zničíte, trhnete, nebude fungovat. Takže na jednu stranu je vlastně pořád lepší ta varianta Isofixová oka mezi opěradlem a sedákem. Jo, tohle auto je strašně super. Vážně, bez přehánění, tohle auto se mi obrovsky líbí. Už jsem šoféroval a recenzoval mraky vozů. A tohle je jeden z mých absolutních favoritů. OK, třeba Porsche, měli jsme Macana, řídil jsem i Cayenne, mělo ještě přesnější řízení, možná ještě větší stabilitu. Ale také tvrdší podvozek a ten interiér nebyl na takovéhle, řekl bych, úplně příjemné úrovni. Tohle auto má prostě jak zvenku, tak zevnitř obrovské charisma. Barva. No, my tady máme takovou švestkovou, abych tak řekl, bez ohledu na to, jak ji Italové nazývají, která nevypadá vůbec špatně. Ale já už jsem tenhle vůz, viděl jsem Grecale i ve žluté, takové pastelovce, v té se mi líbilo ještě víc. Viděl jsem zelenou metalízu, ta byla taky moc pěkná a taková neobvyklá. Ale viděl jsem i variantu hnědá metalíza, taková strašně zajímavá a ta se mi líbila taky ještě víc. Ale proti téhle švestkový jako nemám žádnou zásadní výtku. Jen bych si asi vybral žlutou verzi, která by notabene ještě krásně korespondovala s těmi žlutými brzdiči. No, už jsem to jednou zmiňoval, ale tohle auto skutečně klame tělem ve smyslu rychlosti. Asi nebude problém přijít o papíry, když vás někde drapne silniční kontrola, když vás čapnou policajti. Tak tady si jenom pootočíme. Hopla. Zpátečka. To zvykání si skutečně na ty v rámci toho řadiče je trošku náročné. Hopla. Parking. Vypínáme motor. A ne, necháme ho ještě chvilku vydýchat. Ještě se chviličku můžeme pokochat tím interiérem, který je skutečně skvostný. To je opravdu jeden z nejhezčích interiérů, které jsem ve vozech viděl. Velká paráda. OK. Otevírání dveří. Lup. No. Chvála, samá chvála. Prostě Maserati Grecale si ale rozhodně zaslouží. To auto je neskutečně povedený stroj, který opravdu vypadá fantasticky. Skvěle jezdí. Úžasný komfort, spousta místa. Výbava
Vynikající. Jízdní asistenti, ani jsme nezmínili, fungují naprosto skvěle. Alert před nehodou, hlídání jízdních pruhů. To všechno tady máme. A v perfektní kvalitě. Co říkáte exteriéru? Našeho Maserati Grecale Modena, jak se vám líbí? A líbí se vám také více Levante, jako mě? O drobný kousek, ale přece se mi o kousek víc líbí předek Levante s těmi úzkými světlomety. Ale jinak bych po Grecale klidně okamžitě sáhl. Škoda, že ho nemáme půjčený v létě na delší čas. Určitě bych si s ním rád zajel někam na Moravu a užil si v něm skutečně dlouhou jízdu. Hrozně mě baví zezadu opravdu se dívat na ten funkční difuzor s těmi koncovkami výfuků. Ta oblá linie kolem dokola, ta je úplně fantastická. OK? Další krásný vůz pořadí. Pokud budete uvažovat o luxusním SUVčku, určitě se nezapomeňte zaměřit i na Maserati, ať už Levante, anebo Modenu. Věřím, že byste v tom případě neudělali chybu. Super! A z téhle recenze mám opravdu velkou radost. Auto mě velmi bavilo. A pokud se vám líbila naše recenze, nezapomeňte nám dát like, taky si zaškrtnout odběr, nezapomeňte si zaškrtnout odběr, aby vám naše další recenze neunikly. Já se s vámi budu těšit u dalšího testování, dalšího zajímavého vozu a pro tentokrát se s váma, přátelé, loučím. Zdraví vás Jirka Loudhan z Autoživě.cz. Takže ahoj!